Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ještě ukážeme takový letní návod, takový letní šál s takovýmhle děrovaným vzorem, se sloupečky a pevnými očky. Je to takováhle hezká azurová barva. Použila jsem jenom 35 gramů, ale je zhruba 2 metry dlouhý, 15 cm. Je to opravdu hodně lehoučký a lehce se dělá. A teď si ukážeme, co jsem potřebovala. Takže použila jsem tuhle vlnu, je to takový zbytíček. Je to bavlněná vlna pro čtyřku háček, ale já použiju devítku a tím to bude ještě takové o hodně vzdušnější a o hodně lehčí ten šál. Tak a začneme tedy řetízkovými očky, uděláme jich na začátek 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak a teď mám tedy 15, takhle jsem to přeskočila, to počítání, tak a teď 3 do výšky, 1, 2, 3 a zapíchnu do čtvrtého očka. A tam udělám ten první sloupeček. Tak, protáhnu a jednou a druhý a zase tady sloupeček skrz dva a skrz dva a zase jedno vynechat a tady zapíchnout a další sloupeček. A takhle to udělám až nakonec. Řádky vždycky jedno vynechat a do toho druhého zapíchnout, tedy objednu. Tak a teď jsem tedy na konci a zapíchnu tady a poslední sloupeček přijde sem. A takhle tedy vypadá ta první řádka sloupečku. A teď zase 3 do výšky, 1, 2, 3, otočit a teď budu dělat sloupečky okolo těch, vlastně do mezi ty sloupečky budu zapichovat a tam budu dělat ty další sloupečky. Tak vidíte, tady do toho otvoru nebo do té díry vlastně, ne do žádného očka. Tak a tady zase sloupeček, jedno řetízkové očko a zase to tady vypadlo a zase jedno řetízkové oko a sloupeček a už mám skoro hotovou tu další řádku nebo ten další řádek. Trošku si tady přitáhnu vlny a jak vidíte, tady nám přebíhá a ta barva, takhle se nám vplývá ta jedna barva do druhé. Tady zase poslední sloupeček a tím už mám hotovou druhou řádku. Je to opravdu hodně, jsou to velké díry a jde to opravdu rychle. A teď zase 3 do výšky, 1, 2, 3, otočit a zase zapichuju do té díry z té předešlé řádky. Nezapichujeme do očka žádného. A teď zase sloupeček, jedno řetízkové oko a zase sloupeček. A takhle budu pokračovat dál. A teď už jsem se dostala na konec toho klubíčka. Tady mám ještě tenhle zbyteček, to takhle vytáhnu ven. Takhle to tedy vypadá. Ta hlavní část je tedy azurová a tady ve prostřed je trošku ještě ten barevný přechod a bylo to opravdu maličko nebo malý zbytek té vlny, ale přece jenom se z toho nechala udělat takhle pěkně dlouhá šála s děrovaným vzorem, pěkná na léto, není tedy moc teplá, ale hezky se nosí a
na takový letní večer. No, každopádně doufám, že se vám tenhle návod líbil, že si to vyzkoušíte, tuhle šálu vyrobit. Možná najdete taky nějaký zbytek vlny doma. Pište do komentářů, jak se vám to podařilo. Podívejte se taky na náš kanál, tam jsou další videa a ahoj zase příště.